Vážení přátelé televizního studia Šláger, po krátkém čase se na vás obracíme o zahrání ve vašem pořadu Dnes máte svůj den. Významného životního jubilea, 80 let, se 18. července dožívá pán Milan Žambůrek z Nelahozevsi. Má stále dost elánu, se zájmem sleduje sportovní dění jak na sportovištích, tak v televizi. S manželkou Vlastou se chodí pobavit na odpolední čaje s dechovkou a zúčastňuje se kulturně společenský akcí klubu seniorů. Na prvním místě je však rodina. Dosti času tráví na chatě v severních Čechách. Přání bychom chtěli odvysílat v sobotu 15. července po obědě. Miluje dechovku, tak zahrajte prosím písničku Když odchází mládí od Veselky. Za splnění přání děkujeme, ať se vám daří. Manželka Vlasta, syn Michal a dcera Klára s rodinami, vnoučata a pravnoučata. Nech se páči, tu je od Veselky, Když odchází mládí. Dneska je středa, 19. července a tady
naší hospůdce je to jako v úle, protože dneska slaví Drahuše, slaví Marcela. Dneska je to náročné. Dlouhé jsou řady oslavenců a ještě delší jsou řady gratulantů. Tak. Krásný den, přátelé. Vítám vás tady všecky. Dnešní den je významný, protože je tady víc oslavenců, než obvykle bývá. Ale hlavním oslavencem je náš dlouholetý kamarád, který už překročil 80, Jar pamatuje. Představte si, že takový mladý kluk a on už je mu 80. Kdo by to do něj řekl? Taky se koho dožijete. Milí příteli, konečně si se poměrně slušné stavu dokotrcal k významnému věku a stoupíš do nejlepšího období života. Ale my všichni jsme dali zkušenosti dohromady a máme takové povídání o tom, co tě v tom následujícím životě může potkat. Budeš mít moře volného času, ale žádný nápad, co s ním, pokud nepojedeš do Lečic. Posadíš se v parku na lavičku, aby si okukoval mladší generaci, ale za chvíli usneš. Budou se ti čím dál víc líbit mladé dámy, ale uhánět tě budou jen staré, zkušené báby. No jo, ale pozor. Pán Bůh ti vezme sílu, ale chuť na sex ti ponechá. Když si budeš chtít pořídit něco na sebe, budou ti říkat, že už to neunosíš a do rakve se to nehodí. Začnou ti říkat pamětník právě v době, kdy si začínáš houby pamatovat. Budeš vyčíst, ale na konci stránky stejně nebudeš vědět, o co tam šlo. Budou ti říkat, jak krásně vypadáš, jako by nevěděli, že máš doma zrcadlo. Všechny boty tě budou tlačit, anebo se ti budou vyzouvat. Umovat si říci, budeš potřebovat alespoň metr dlouhou. Ta metr není, ale něco ti věnuju. Čím budeš mít zubů, tím víc budeš kousavější. Pozor na to. Bude ti tak hučet uších, že když ti doma spadne žehlička, tak to ani neuslyšíš. A ať ti uvaří cokoliv, dostaneš při tom pálení žáhy nebo zácpu a hlavně sračku. Vlasů budeš mít dost, to je pravda. Ale na podstatě menší hlavu. Do vany polezeš po hlavě, protože nebudeš moc stihnát i mohnout. Budeš mít moře zkušeností, ale nikoho nebudou zajímat
O naší mladé generaci to dobře víme. Když ti upadne peněženka, budeš dělat, že si oprašuješ koleno, pak lítko, pak ti rupne kříži a z teky kopneš tu peněženku do kanálu. Budeš čůrat tak často a tak dlouho, že nebudeš mít vůbec čas se napít. Budeš mít brýle na blízko, na dálku, na šířku, bifokální, trifokální, moderní brýle. Pak najdeš jedny po bábě a na ty budeš vědět nejlíp. A až ti někdo z těch gratulantů bude psát, aby si tu byl do stovky, pošli ho k šípku. Hodně zdraví, dlouhá léta. Ti milí Milane, tři kamarádi z hospůdky. Samozřejmě... Mám pro tebe ještě dáveček. A nyní bych si dovolil poprosit pana harmonikáře Pavla, aby na tvůj počes zahnal kasaci. Kasace je oslavná píseň. Prosím, pane. Já myslel kastraci, už jsem říkal. A Marto, jde, Marto, prosím. Jeho hozemský baron jsem já, na každá léka trosná, pojkám na tisíce, a teď všichni. Jeho hozemský baron jsem já, na každá léka trosná, pojkám na tisíce, thank you.
musím se Milanovi omluvit, protože on je na své výročí důkladně připraven. Dárek od oslavence Pavlovi, ten se cení nejvíce a bude chutnat nejlépe. Jaká by to byla oslava bez lahodných, osvěžujících nápojů, kterých není nikdy dost. Já jsem zdravý jako nejpáč. Já taky. Jdeme na to. Ahoj. Ahoj. Já to lepší nebrat. Víte, každý za svým. Každý za svým. Já bych si měl říct na úřadu práce. Thank you.
žít, jenže hudbému víš, krásné je snít, tam, kde ty ráno sníš, já křídla mít, byl bych jak vítr sám, já křídla mít, letím o závod k vám. Mlčení tvému tež. Krásné je žít, jak bych si já chtěl přát. Z tvých úst med pít, bez konce mít tě rád. Došlo, krásný večer končí a já jsem rád, že to oslavenci a oslavenkyně ve zdraví přižili. Tak zas někdy příště. Ahoj! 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 Ahoj!